Dámy a pánové, já vás vítám u třetího dílu naší herní Let's Play série na hru Crash Bandicoot Insane Trilogy. A v minulém díle jsme teda dali tři lokace a dneska budeme teda samozřejmě pokračovat. Skončili jsme tady, protože už jsem myslel, že fakt něco rozbiju. Každopádně, no, jdeme pokračovat. Snad už to dneska už by to mělo jít jenom líp než včera. Včera to bylo fakt pěkně na nic. I... Vedle. I. Pozor na bohýnek. Ne, vedle. Zase bohýnek. Sakra. No tak možná to nepůjde líp než včera. Máme posledních 7 životů, takže musíme se trošku snažit. Hodně těsný. Ne. Ole, jsem malé zposladil do super dolů. I. No tamhle by nechal ty bedny, sakra. Bedno. Už nic není, nevadí. Teď má zase otoční schody, jo? Ne. Ne. Checkpoint, perfektní. Ježišmarja. Tohle si musíme opravdu docela dobře načasovat. Oni teda vyjíždějí poměrně jako pomalu. Tak jo, tohle bylo dobrý. Okay. Jdeme sem dozadu určitě pro životy a pro masku. Jiří. To moc brzo. Ty vole. Vážně. A dost. Pojď. Netopíři, pitomí. Já jsem fakový vocas.
Jsem fakt vůl. By je neměl přivolat, že jo? Jak to, že letí tak jako tak? On je přece přivolává, ne? Ten, co tady je hlavou vzhůru. Nebo možná ne, já nevím. No, počkej. Tak to jsem podělal teďka úplně. Počkej, co? Jaký poděl. To je 4 životy, to není dobrý. No tak. Kdyby vyskočil ten vůl. Máme secret level, aspoň nějaký životy získáme. Oh shit. Že tam ty životy nestrácím, ty vole. Sedm životů, možná 8. Tak. Jasně. To si fakt děláš srandu.
tam doskoč, ale. Ajzle jeden. No, aspoň 8 životů, to je lepší než nic. Promiň, Crashy. A Koala Kong, wow. Tak máme tady další boss fight. Au, tohle si vůbec nepamatuju. Odrazit mu to vždycky zpátky, ok. A nesmí mě trefit, jasně. Jak tam kroutí tou prdelí. Jeď mi to sem, hoď, pojď. Shit, já jsem trefil vozejk. Ty máš hejzle. Stihnul spinnout, sakra. Jeden shooter pitomej. To si fakt děláš stranu, kam jsem měl úrodu, když tam bylo TT-čko. Prčic. Ne. Ach, jo.
To si fakt děláš srandu, ne? Pojď, házej. Nice, dostali jsme další achievement. Palakong. Tak, máme tady další ostrov, máme tady Heavy Machinery, nice. Tak, zadem se za koko zase. Vypadá celkem dobře. To by i mohlo jít. To je horký trubky. Musika je docela pěkná. I nahoře nic není. Dá se to nějak jako zlikvidovat? Jo, dobrý. What? Já se neměl skákat z té plošiny dolů. Když máme to zase od začátku. Hezky. Budu
A osobně se zatím docela dost divím, že jsme s tím jako ještě máme furt nějaký životy, že jo. Jako vždycky najdu nějaký způsob, jak se z toho vyvlíknout. Dobrý. Tak tohle bude asi lepší podjet, že? Moc brzo. Tak tady se vypouští teda pára, okej. Okay. Takový kousek. Tak, aspoň 107, takže máme aspoň život navíc, perfektní. Oh, 5 životů, that's nice. Perfektní. No, aspoň masku máme. To se mi nelíbí. Tak jo, dobrý. Jasně, tady to budeme muset být dobře vypočítat, OK. Sakra. A dobrý.
Dobrý. Tak, jdeme dál. Jenom, že možná něco bylo, no to je jedno. Mrchlý život, ten chci. Koko. No, každopádně dámy a pánové, jelikož nám zbývají 2 minutky do konce, tak já už to nebudu dneska prodlužovat, nebudu začínat jakoby další level, ale ukončíme to tady už dneska a budeme pokračovat samozřejmě zítra. Každopádně, já vám děkuju za sledování tohoto videa, doufám, že se vám videjko líbilo. Like a koment samozřejmě potěší, pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mě to samozřejmě strašně moc potěší a vy tak vyjádříte podporu v můj kanál. Pokud byste chtěli, tak jako vždycky v popisu pod videem najdete odkaz na moji facebookovou stránku, kde najdete informace o mně, mojí herní sestavě, moje sdílené videa, pravidelný Humble měsíčník, popřípadě nějaký zajímavý herní akce a my se uvidíme u dalšího videa ze hry Crash Bandicoot Insane Trilogy opět zítra odpoledne. Každopádně ještě jednou děkuju za sledování a mějte se teda pro zatím hezky. Ahoj.